Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. Sakra, stala se nepříjemná věc. Měl jsem natočených už 18 minut tohle dílu. A najednou slyším takový ten nepříjemný zvuk od Windows, jakože se objeví nějaká hláška. Nic se neobjevilo, si říkám, co je. A teď koukám na OBSko a OBSko mělo zamrzlej obraz. Říkám, ty bláho. No a po chvilce, říkám, tak to zkusím restartovat, no a po chvilce úplně OBSko spadlo, říkám, skvělý. Ta část, co se natočila, nešla spustit ani, takže říkám, OK, tak jsem to smazal a musíme natočit znova. No, o co jsme přišli? Nepřišli jste ani, přišli jste o bitvu, no. Já jsem to bojoval i přesto, že mi to ukazovalo, že to bylo strašně jednoznačný. Fakt, tam byl jenom ždibíček jeho síly, rovnováha se úplně v můj prospěch, tak 95%. Ale přesto mi to bylo nějaký divný, tak jsem to bojoval a nakonec opravdu bylo to taky jako jednoznačný. Sice ty ztráty tomu, jako já nevím, mi přijde, že já mám ztraceno sice 296 z 2348, ale přijde mi, že prostě ty regimenty jsou tak jako pocuchaný, že nevím. Každopádně bitva to byla poměrně jednoduchá, hezká a bohužel jste o ní přišli, no, jak to tak bývá, ale vyhráli jsme, to je důležitý, my to rovnou asi obsadíme, to nemá cenu nějak zdržovat tohle z toho. Ano, tvoje skvělé vítězství, tak, počkej, můžeš se přepnout do... Na jezdnický to fakt nechci, tohle chci. Ne, 50% potřebuje. Jo, počkej, no ona se může přepnout do tohohle, ale to neznamená, že bude umění vůči přirozeným ztrátám. Přirozený ztráty bude mít, jenom se umožňuje doplňování jednotek, který nestačí. Sakra, takže bude muset dát na jezdnický postavení? Co to je za ptákovinu? Ale víte co, pojedeme na moře, vezmeme poklad, to je jednoduchý. Tak, jedeme na moře, vezmeme poklad a bude. Jsme to vyřešili. tady můžeme doplňovat jednotky lidu. Tak jo, co dáme? Co ti dáme, kamaráde? Asi bys měl podpořit střelce, protože ty potřebují tu dobu, takže takhle, dobře. Ty máš taky bodík, tak jo, dáme ti specialistů, třeba tě využijeme i na nějaký akce jiný. Minus 13, to není hezký. Tady bychom to měli zvládnout teoreticky už sami. Hele, dva poklady tady jsou, no nekecej, to vezmeme. Tak jo. Dobrý. Tady bychom to tak nějak měli zvládnout sami, tady bohužel je příšerný... Příšerný veřejný pořádek. Můžeme dát tohle, to je za 6. No, to chci postavit spíš tady. Problém je, že jsem tady spíš měl postavit tohle, aby tady byl růst. No, než tohle, aby tady bylo verbování. A tohle jsem tady stavit nemusel vůbec teďka, takže to zbouráme a postavíme tam veřejný pořádek. Tady je minus 7, to je taky pěkný teda. Jo, tady se stáhl ten Lotern, takže my jsme vyjeli s hrdinou, já budu muset zabrat tady ten poklad a chcem se pak přesunout sem do paseky, abychom ji znovu obsadili. A tady jsem objevil bestie z Elizabeth, další bestie jsou tady, kterými začali obléhat Hagre, no takže ono se to stalo docela dost, tak koukám. Ve výsledku veřejný pořádek za 3.9 možná, nevím, ale asi pravděpodobně. Jakou má Hagre v posádku? Žádnou skoro, ty kráso, jak to, že nemá Hagre v posádku? Počkej, takhle. Já tam nemám postavený ty, no, obraný. Tak jo, co ti dáme, holka? Určitě potřebuješ dva a potřebuješ kopíníky jako takový základ. Dobře, stavby zde, co je tohle, hydra, to nehoří úplně. Přebytek máme kolik? 3, potřebuji 5 na tohle, takže to necháme bejt asi. Máme přebytek někde, tady je růst, tady máme růst, tady můžeme co s nima stavět,
Tady nemám vůbec nic na verbování v Harganetu. Jenom střelce. Ne, ani střelce, jenom tohle. Takže postavíme tohle. Rovina zášti. Verbovací to, verbovací sídlo. Musíme tam mít něco na verbování. Měli bychom tam mít asi, ne? Budeme tam potřebovat něco? Je to nutný? Postavíme tohle. Ne, nepostavíme, kecám, blbče, to chci nechat tady pro ně. Posuň palác zkázy. Tady vznikne spoura. Co ty kamaráde, ty můžeš verbovat tohle, tak ti něco naverbujeme. Naverbujeme ti dva, tady tak. Dobře. Tak, stavit už nic dalšího nebudeme. Kolik toho je? Archa se může vylepšit, OK, tak to asi beru, ne? Růst na černé arše plus jedna, to by se asi hodilo, co? Pro všechny nově naverbované jednotky. To se asi bude hodit, tak to dáme takhle. Jo, to jsem měl vyčarovat, než jsem bojoval. To byla chyba. Nebo provést obřad. Ty to asi necháme bejt. Zde je už dobrý veřejný pořádek. Můžeme vylepšit tohle. Což je fajn a... Dobrý, my to musíme zase nějak stabilizovat tady, to je hrozný. Je to celý jaký rozbouraný, ty bestie nám tady dělají paseku hroznou. Potřebuji zabít. Lotern, doufám, že nic nebude vyvádět. Já chci těch 10 000 tam vzít, to by mi pomohlo teďka hodně. Tak doufám, že nebude další problém s OBS, s nahrávacím programem, to by nebylo hezký. A heleme se, ještě mi tady bude dělat nájezd ten parchant, jo. Máme zničenou paseku, okruh ničení, prostě... A ještě mi dává na hoteku sloup, tam se ještě zhoršuje ten veřejný pořádek. Problém je, že já ho nedoženu takhle. On nemá armádu takovou, která by mě ohrozila, i když bych byl v bitvě unavený. To znamená, já můžu dát pochodový postavení. Ne, jsem. To je jedno, tady všude to. Tak, všude tady nákaza, takže to je tak nějak asi úplně jedno. Ty, kamaráde, bys mohl vyrazit teda semhle. To není poklad, aha. Já si myslím, že to je poklad, najednou si říká, poklad. A on není poklad, tak nic. Vlastně, abychom tam nedojeli, takže to je jedno pevnost ztracených. Nebo zatracených teda. Zatraceně. Palác zkázy je co? Kde palác zkázy? To je tohle, to je tak divná provincie. Jo, tak jo, tak tím pádem zlepšíme ten veřejný pořádek, no tak to je super. Ale tím pádem tady postavíme teda tohle. Sorry, tady postavíme tohle. Musíme. Ale to se nám tam Malekit na chvilku uzamkne teda, bohužel. Tak, rovina zášti, tam jsme přemýšleli, co dál. No, nějakou tu verbovací asi, ale to teďka nehrozí úplně. Ve velký aréně spíš, co dál. Možná tady spíš, co dál. Kolik máme? 6 regimentů. Ale pedlajs. 6 regimentů. Kolik? 8 regimentů, to je 14 proti 20.
nebo 19, ale jsou to jenom Ungoři. Jsou to jenom Ungoři, hele. Mocní. Mocní. Temní elfové by to zvládli. Já se obávám, že pokud bych čekal ještě kolo, tak o to přijdu. Myslíte, že to zvládneme? Tehekiš. Tehekiš. Určitě se tak nevyslovuje. Jak je tady pořádek? Minus 7. Potřebujeme ten železochlad dobít. Pořádek nám to dělá paseku v tomhle. A založit severní armádu. No, severní armáda to bude asi založena z tohohle. A nebo z tohohle zase pak přesune. Groundu, budeme něco stavit v Groundu. Příjmy, leda, vidím. Tam klesly příjmy, pěkně teda. Jo, na to jsem se hlavně chtěl podívat. Ty šmejdes mi to málem vzal. Výborně, 10 000, neobvyklé meč proti hrdinům. Wow, komu to dáme? Zvrácenou paseku on obsadil. A bestie to dobijou. Já chci vidět, jak to dobijou, takže budu tak nějak jako asi následovat. Lehce. No, nebudu asi. Necháme to takhle bejt asi zřejmě. Tak, jak je tady pořádek? 7. Můžeme zvednout ještě růst. Tak. Můžeme teda něco postavit, něco zajímavějšího asi. No zajímavějšího, spíš podpoříme teda příjmy. Za kolo možná, co? No zautočíme teda. No nezautočíme, to je, já bych potřeboval ten, já bych potřeboval... pochodový postavení. A já se tam nedostanu. Je tak pomalá. Protože tady je nějaká řeka, ne? Co to je? No jasně, to prkínka. Nic, verbujeme ještě asi. Armáda stojí za prd. Co si budeme povídat, ta armáda stojí za prd. Tak. Co dál? Černý pilíř. To není potřeba vůbec. Dobře, co v té rovině? Tak verbování nějaký? Dobře. Tady pořádek klesá v Černý potopě, kvůli tomu pitomýmu nájezdu. Jsem nečekal, že by se sem dostali takhle nepřátelé, ale evidentně... Co to dělá? Zkušenost pro hrpě černé draky při navrbování, náklady... Náklady na udržování, to je dobrý, hele, tak to postavíme. Vezmeme černýho draka nějakýho do budoucna. Tak jo. Další kolo. Příjmy se nám snad trošku zvednou pak. Jsou tam dva další poklady, tak to by taky mohlo pomoct. Kult rozkoší nás úplně nesnáší, já nevím z jakého důvodu. Začíná mě štvát. Bestie. Co pak děláš, Agole? Jo, tady verbuje armádu. Neúspěch, OK. Verbuje. Jo. A teneska. No výborně, hnedka tam. Technologie mi se nezdařila, nevadí. Počkej, já mám s ním furt ty. Že jo,
Já jsem vůl, já mám furt ty úkolový mise, já si na to vždycky vzpomenu, pak to stejně neudělám. A za pár dílů si na to zase vzpomenu. Kolik má level? 7. Proti tenesce 5. Jako má šanci tenesko? 40% to jde. Úspěch, výborně, ty jsi šikulka. Tak, dáme ti specialistu a dáme ti poškodit hradby třeba. Jo, ty máš jenom jeden bodík, aha, tak nic, tak ti dáme jenom takhle. ty zaber poklad. Co pak to máme? Dáme si bojový schopnosti. Máme regeneraci, no tak to nebyly úplně nejlepší schopnosti. Tak si dáme tohle. Dáme si bojový snad. Jo, super, super, na 10 kol. Průrazné zranění, zbroj, síla zbraně, paráda. Nějaký poklad ještě? Polární záře. Sail, damn you! Dobře, on verbuje něco, on to asi moc nenaverbuje, hlavně ten jeho hrdina bude slabý. Mně se úplně ale teda upřímně nechce vyrážet proti němu, protože to by byla trošku sebevražda asi zřejmě. Hele, víte co, já to můžu udělat asi takhle, ne? Můžu to obět. Jde to? Počkej, to bude blbost největšího rázu, ale... Ona nemůže jakoby se znova vylodit? To nejde v jednom kole, nebo proč jako? Nebo tady to nejde? To bylo, když to tady jde, ty tam není Action stations! Make haste! Taky nejde. OK, není nic, tak... Snad jsme v rámci toho jako posily, já nevím, tady to funguje tak nějak divně celkově všechno. My jej nedoženeme. My jej doženeme leda v případě, že on zaútočí na to sídlo. Pak se zastaví a my ho zabijeme. Tak, oni útočí na tohle a on mi útočí na tohle, což je strašně super. On má co? Nic moc. To znamená, že my bychom se měli vydat asi semhle. Jenže problém je, že tady všude je nákaza. Takže pojedeme asi sem. Tak. Poklady. Zkusíme poklady tady. Uvidíme, zdali tady budou poklady. Minus 3, no to je nemilé. Lord of the Black Court. Tyhle bychom mohli taky dobít. Kolik mají sídel? Scaling. 6 sídel, aha, oni to mají tady takhle celý rozsetý. Já myslím, že mají jenom tady. Nic, jak jsme na tom, kult rozkoší, no kult rozkoší, počkej, my se máme rádi, tak proč to ukázalo, že se nemáme rádi, to je nějaký divný. Už chcete. No výborně. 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 Hexoatl, zlepšuje se, ty asi nebudou chtít nic, co? Asi ne. Snaha byla. Zhoršují se nám vztahy, to nevidím dobře. Kde je první v síle? Nevidíme. OK. Technologii. Střelivo, zranění způsobené střelbou šípometů, smrtonošů. Šípomety smrtonošů. Ale tohle dáme. Není to úplně ideální, ale to už tam není z toho nic moc. No tak uvidíme, co se stane teďka. Tady se obáváme, jestli jsme to nepotento. Ostland byl zničen. Až sakryš. Tady uvidíme, co. Nechci přijít do další sídlo, fakt ne.
zpomaluje to, neskutečně to zpomaluje tohle neustálý obnovování a budování, nebo znovu budování těch sídel. Otravný, zpomaluje to a vůbec se nikam neposouváme. Jo. Takže on útočí a ty posily tam nejsou. No tak je to tak, jak jsem si myslel, prostě. Jakmile je někdo na moři, tak je to úplně oddělená část. Je to jak kdyby byl úplně ty vole v jiný dimenzi, jak kdyby neexistoval, jo. Prostě ty vole, oni nemůžou vyběhnout tady na to molo a proběhnout to dovnitř. Jsou to pitomí ungoři, zabojujem to. Jsou to pitomí ungoři jenom. Jedna brána to je. Budeme soustředit všechno na bránu a na věže kolem ní a bude. Nagaronská stráž bude stát dole, střelci budou stát nahoře a zkusíme to nějak. Minimálně jim udělat co největší ztráty, aby pak zbytek dobili, ale tohle je úplně nesmysl. No, to mě tak štve. Ach jo. No jo, no, oni se nás pokusí takhle dostáhnout. Mají dvě věže a beranidlo. A to bude blbé, no. Vás dáme dolů. Vás dáme takhle. No jenže potřebuji mít na tom, že jo, nahoře. Ona může střílet, nebo co má? Mistr bude zblízka. Tady nebudou dva. Střelce dáme sem. Zkusíme to takhle. Škoda, že se nějak neoznačuje, že jako... Že obsazuju tu... Nebo to je ono, jo? To jsou ty vlaječky. Nejsou, protože jsou u všeho. A vás ale prohodíme. Já mám tři, jo, já mám tři na garonský stráže, OK. Tak jo. No, se nedá nic dělat, to musíme udělat takhle asi. Dej se ovládat? Nedej se ovládat, že jo? Dej se ovládat. Pal. Na věže nepal, to je úplně zbytečný. Proč neovládám tuhle sakra? Já myslím, že by to bylo zbytečný. Skryté nepřátelé. Ty lučišníci jich budou docela nepříjemní asi. Palte na lučišníky. S těma střelcem asi tak nějak poradíme. Palte na lučišníky. Odpálí to ještě? Jo, odpálí to, ale už pal... ne, oni se zastavili, to je dobrý. Oni se zastavili. Palte na lučišníky, tak. Dobrý. Pal. Na ně. A vy furt palte na ně, sakra. You're it, Blackguards.
Tak, to sice nedopadne tahle bitva, ale můžeme se pokusit udělat co největší ztráty. Pál na ně. Pál na ně. Pál na ně. Pál na ně. Nejhorší, že oni nezměnějí. Oni nezměnějí cíl, jo? Oni prostě zůstanou střílet. Tady začínáme být obklíčení. Pojďte jim pomoct. Tady to zvládáme docela dobře ještě. Jo, jo, dobře, dobře, dobře. Pal to na ně. Výborně, výborně. Pojďte, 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 pal. Okej. Okay. Pojď nahoru. Horší bude, až nám dojdou šípy. Jo, tady to začíná se propadat už. Bojujte s tímhle. Morálka furt docela dobrá, ale tady se to začíná propadat těžce. Zautoč na ně. A to z... Za chvilku začnou zdrhat. Pojď pomoct ostatním, pojď pomoct ostatním. Palte na ně. Vy... Tady nás začínají... Stáhnout, pojďte se stáhnout. Pojďte se stáhnout. Musíme se ubránit tady. Vy jste šli nahoru jako z důvodu, prosím tě, jakýho. Ty běž za nima. Probuješ se tam. Protlač se tam, puste jí tam, sakra. Pravý křídlo je easy. Pojďte všichni dolů. Dolů z hradeb. Tyhle zapte. Pravý křídlo se drží dobře. Ta to tady řeší. Hele, běž pomoci jimhle. Ty jsou v klidu. OK, OK. Seřaďte se, střelci. Nagaronská stráž, ústup. Střelci, formace, pál, pál, pál. Sformujte se. Sformujte se. Pojďte dolů. Pál. Pál. Dolů. Sem. Jdeme, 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 jdeme. Dolů, blbci. Ty je zap a ty pojď. Do útoku. Vy zpět, blbouni. Vy... Pál na ně. Máte ještě pár vší. Kolik máte? Tři. Počkejte, musíme rychle. Pál. Nám to obsaděj. Ve Cloud 9. Cloud 9. Ach jo. Ona tady je docela v klidu, tyhle pozabíjejte.
Dobrý, pojď. Jak to vypadá tady? Munici máte, vy už nemáte, to je dobrý, tady je držte. Vy pojďte dopředu, protože vy musíte na blízko už. Vy se stáhněte, vy bojujte s jejich hrdinou, kde máme tu naši šéfku, nevím, ale tahle Nagaronská stráž teda vybojovala dobrý vítězství 140. Ha! Ungoři jsou fakt úplně nejvíc slabí. Vy zpět, přestaňte nahánět. Kde je? Co tam dělá? Ona má prostě problém, ona neumí slíst dolů. Ona je schopná. Můžeš laskavě tady přestat mávat těma kudličkama a slíst z těch hradeb dolů? Děkuju. Zautočte na ně. Běžte tam pomoc. Vy se stáhněte. Máme čerstvý regiment Nagaronský. Střelci, kde máme střelce? Tady. Pojďte na ně zautočit. Začínají trošku štvát tam. Bestie se nezdávají, to se jim musí nechat. Ale vítězství je naše! Proti všem očekáváním. Obránci Hagrefu zvítězili. Pobíjej. Masakry. Nagaronská stráž je super, když bojuje proti pěchotě. Ale i proti velkým, že jo, ale jak si, vzhledem tomu, že nemají štíty, tak je to docela. Oni si otevřeli brány, tady je fér, ukončíme bitvu. Zbytečně už dlouhá epizoda, Pyrrhovo vítězství, jo, nevím. Jako tyhle čísla jsou fakt masakrózní, jo, 166, 156, 148, 158, 67, 98, 220, 170. Super, super krásný čísla. 59 teda, jsem jí tam hodně dlouho zanedbával, pak šla do boje, ale to levý křídlo se neudrželo, tam byl asi větší nápor, nevím. Těžko říct, nebo jestli měli věži horší zásahy na levém křídle, tak pravděpodobně neudělali takový ztráty útočníkům jako třeba napravo, to jsem si nevšiml, ale tak či tak jsme se drželi dobře. 587 proti 2011, z toho jsme měli poloviční ztráty, méně než poloviční. Hezké, hezké. Každá bitva není úplně ztracená a není třeba ji řešit automaticky. Tak. Vonce, ne, už jsem si myslel, že se stihl dát ještě do. Zastav se, stůj, tady nemám moc kam zdrhnout. A výborně, a je v pasti. A výborně, děkuji bestie, vy jste hodné, to se mi líbí. Tohle se mi líbí méně, ale on jde asi po něm, takže to beru, vy chcete mír, já nechci mír. Věčný to problém, dvou válčících stran, jedna chce mír, jedna nechce mír. Tak, frakce Ostland zničena. Nájezd, jasně, nová mise. Tam mám dělat nájezd, jaký to má smysl, jako. Ty mise mi přijdou občas nesmyslný. V některých kampaních jsou jako dobře dělaný, v některých jsou úplně nesmyslně dělaný. Tak, bláho, tady nás čeká, to je teda automatika, tady nás čeká příště tohle, bečkej, jo, úplně easy peasy udělal chybu, měl aspoň zničit tohle a měl by nějaký prachy z toho. Heli,
Helinor, kam s tebou, holka Helinor? S tebou... Si podíváme teda. Sem. Dá se tady někde? Tady se dá. No to je problém, že to tady je. Tady by se mělo taky dát, sakra. Jako se dá. Tak. Počkej, a má ještě ty ztráty? Má, i když už jsme na pobřeží, tak má ztráty. Tohle vyřeší, ale všechno to vyřešíme v příští epizodu, už nebudeme zbytečně prodlužovat. Všechny díly tenhle týden byly nějaký extra dlouhý, takže aspoň ty temné elfy trošku budeme držet zkrátka, i když ani to se nám nedaří. No, to nám nepomůže. A to nám taky nepomůže. Ty jsi neschopná, Tenesko. Můžeš útočit na vlastně, můžeš útočit na vlastně. Tak se aspoň půjdeme podívat, co je dál. Tady se půjdeme podívat ještě v rychlosti na poklady, jestli tady nějaký nejsou. Vypadá to, že ne. Tady taky ne. Tady jsou vargové. Dobře. To je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.